Zdarec, tady Jan za vás, vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Fear 2 Project Origin. A my pokračujeme přesně tam, kde jsme minule skončili. A úkol jasný, máme zničit jakýsi nepřátelský APCčko. Tak, já si jenom ještě trošku zvednu hlasitost tady u sebe. A... Myš? Tak a máš tu ty kryso. Jasně. To je další krysa. Tady je nějaký velký prostor, to vždycky smrdí. To vždycky smrdí tím. A nějakým nepřítelem. Tak pojď. Jo, a zpátky ní krok. Ho, ho, ho. Já si myslím, že vím, co bude. A pokud to bude... Kde je, kde je? Tamhle někdo je. Tady někdo je. Pokud si to myslím správně, tak nás za chvilku čeká docela sranda. Ohohohoho. Tak pojď, kamarádičku. Teď to rozjedem. No ne, ne. Oh. Tady máš. Tak pojď, jdeme další. No to má docela výhodu ten borec teda v tom. Kde mám nějaký healthy nebo něco? Dobře. Odkaď. Andar. Teďka těžko říct, jestli je to jenom taková ta turetová... Počkej, počkej, počkej. Já. Super. Teďka těžko říct, jestli je to jenom taková ta turetová fáze, která jako nemá vůbec význam se snažit jako by se někam dostat, tak tady ma to nepůjde rozhodně. Jo, dozadu jo. Dobře, tak dáme si to věčku zase. Tak kdo ještě? Já tady. Ta termovize je dobrá. Čím střílím ty rakety jako? To mě fakt jako nutí normálně takhle jako koridorem naplánovaný cesty. Teď to jsem jako obešel celý, jo, mě chci říct teď. Dobře. Takže zase zpátky. Počkat. Počkej, kámo, co takhle? Ne. Oho. Tak pojď. Tak, hra uložená. To mě docela zajímalo, co se teďka bude dít. Nevím, jestli mám nějaký healthy, nebo... Dobře, tady. Kde, kde? Tady je nějak moc. Tak, pojď termovize.
máš. Tady máš. No, nazdar. Ten měl ten, tady si musíme nabachat, tady asi budou bazukáři. To vzdechni. Kde je tady? Nazdar. Tak tady si musíme to trošku vyndat tady. Hlavně s tím dějem už musíme trošku hejbnout, já už bych to chtěl jako dohrát. Oj. Nazdar. Dobrá kadence. Nazdar. Nazdar. Jo, to mě ještě neukazuje, když do mě střílím. Ečko pro výstup z obrněnce. Nechci vystupovat z obrněnce. Morování. Přidrž Ečko. Přidržel jsem. Dobře. Co teď jako mám dělat? Asi tady navrch, že? A tak pojď. Vlítnem tam, kámo. Vlítnem tam jak draci. No to jsem sundal. Munice do raketometu. No to mě nezajímá. Posilovač reflexů. Co teď mám udělat? To musím někde otevřít nebo co? Asi jo, že? Asi budeme muset někde... Jo, toto. Tak. No ale my teďka máme to, že? My teďka na tom nejsme úplně... Jo, ono se to resetne. No tak to zdarec. Tak to zdarec, panáčci. Tady máš. Dobře, já jsem ho tak jako rozpůlil, jo, mě chci říct až. Počkej, dáme si termovizičku tady. Oj. Co to je? Tak tady jsem dostal trošku damage. Tak odkaď. Chcípni, chcípni, chcípni. No tady na ty si musíme dávat bacha na ty v těch výškách. Že to jsou ve směsti s tím raketometem. Co to bylo? Kde? Co to je? No to je ten. Jaj. To je to nějak moc. Jak se střílí ty rakety? Tak co? Ještě vy jste tady zašití za bukem, to se mi teda moc nelíbí. Tady. Ho. Tak. Tamhle je kámoš nějaký. To vypnem. Marování. Kam musím jít teď kam? Tak Včko. Tady máš. Oj. Jaj, damage critical, no to se mi nelíbí moc. Ještě. A co když to vyskočím? Tak, teď když vyskočím. Super. Tak.
Tak jak jsme mohli pozbírat nějaký zbraně, ne? Jo, jako pozor. To nám takhle zahlásí, že to je opravený, jo? A co tam jako vyjel nějaký bot z toho a opravil toho, nebo? Asi musíme jít, protože tady to jinak bude řádit do té doby, dokud nevypadnem. Ne, počkej. Tudy. Ne, tudy ne. Jo, po schodech na vrch, no dobře. Rozumím. Tak jdeme na to. Ale už mě to docela nebaví, tahle ta pasáž. Tak. Neříkej mi, že jsem ho neodělal prostě přes tohleto. Ne. Jaj. Kámo, nemáš šanci vůbec. Ahoj. Tak, další. Kam jako s tím musím jít? Jako navrch někam? Nebo proč mi to tahne tak jako retardsky tady kam si do baráku? Že to je zrovna jako jediný místo? Dobře. A tady už jako musím po svých, jo? Dobře. Tak dobře, zajímavá část. Určitě. Nicméně sliboval jsem si od toho víc. Přiznám se. Po nich tady nezůstávají zbraně. No tak to je super, takže budeme muset pořád šetřit. Jo, no se co je tady, není tady. Jo, pozor, já musím sem. No tak jo. Tak jdeme dolů a jdeme konečně zachránit tu paní, která prostě není schopná. Co to je zas? Tak, tady nás čeká asi nějaká lékačka. Bych tak typl. Něco je špatně. Tak, ukládání. Tak, šup. Kde to na nás bafne? Jaj. Hrgot. To je Griffin. Dobře, rozumím. Tak, kudy mám jít? Tady. Jasně. Baráčko rozbořenko. No, počkej. Nový úkol. Pomoc seržantu Griffinovi. Cože? No, dobře, tak jsem se super vylekl, teda. To se musí nechat. Jaj. Tak seržantovi Griffinovi už asi nepomůžeme. A to je almička. Dobře. No, je pryč. Přestaň hulákat tady. No, to víš? No, tak jdeme, víš? A nebo to zase... Tak co? Co jako děláš? No, to je moc hezký, ale jako... Co máme dělat, jako teďka mě vysvětli. Tak dobře, půjdeme sem. Ne, dobře. Tady ma to nebude. Holka, ty seš taky úplně k prdu. Nejdřív tě málem zabijou a teď tě odsaď musím vytáhnout. Bůh ví jak. No dobře, žebří. Čekám nějakou lékačku. No, albry. Tak. Super, to bychom měli. Get us out of here.
To znamená, že asi je mrtvý. No hlavně jsi úplně na prd, ty úplně nám nikdy nepomohla. Tak. Tam zase něco s tou Arašidovou. To je furt kolečka. Jedem, jedem. No a co jako? Rozumím. Prostě jsi byl celou dobu tady v tom autě a ty budeš něco to... Ty budeš něco učet, no to bylo úplně jasný. Jasně. Ne, že by byla kooperace. No, nazdar. Vystřelím, jedem dál. Jasně. Tak, co já tady uvidím za psycho? Dobře, dobře. Tak, jednání 5, provokace. Tak. Jasně, na maximum. Tak jedem. Tohle to nejde. Tohle to nejde. Tak pojď. Teď mě, a teď se sadím, že mi řekne, to nejde otevřít a že musím najít jenom cestu. No, dívej, tak. Teď mi to řekne. Tudy ne. Tudy ne. Dobře, tak co? Na druhé straně? No jasně. Tak pojď, dívej, kdy mi to řekne, že tam půsám? Tak jo. Fakt jdeš, jo? No, nekeci. Tak, co to je toto? Jo, ty seš chytrá, prosím tě, pojď ty, beruško. Tak co, co tady nic, židla. Moc jak jsme přišli, uhni. Tabula. Tohle půjde posunout. Mám čeho. Tak, super. No tady to vypadá. Jasně. Jsou ti duše? Dobře, dobře, dobře. Pojď prosím tě, jenom být chytrá. Doufám, že budeš aspoň k něčemu. Předpokládám, že špět do týho, tak tady někde zůstaneš a to budu muset odvřít. To jsem se nelek, hoši. Kde má pušku? Nemá. No. Ty seš chytrá. Uhni. Se... Uhni, ženská pitoma. Zavřený, jdeme. Co děláš? Tak jdem, pojď. Je to přece jenom přímo čerá hra, v kantýně nikdo. Tak jdeme, jdeme rovnou za nosem. Tak. No, vidíš, že to je. No. To byl ten duch, že?
No a co s tím jako? Dobře, tak tady to asi nepůjde očividně. Tady to taky asi očividně nepůjde. Takže sem. Tohle taky nebude ono úplně. Tak kudy, Hergot? Tak semka nás to dovedlo, kvůli něčemu, že jo? Dobře, tak tohle to neotevřem. Počkej, co to je? Jasně, to nechcem, to nás nezajímá. Tak holka, že bys třeba k něčemu byla? Co? Tak to je rozhlídni někde, ne? Nebo jako, já nevím. Tak, co tady? Tudy? Nebo to jenom celý obejdeme? A tak jdeme, teď jdeme správně. Pojď, prosím tě, přestaň se furt cukat. Kde se ještě, kačeno? No, pohni, prosím tě, tady na tréme nemám čas. Tak, jdeme nějaký střílení, jedem. Já si pozor dávám, ty si dávej pozor, kočko. Jo, ty pozor, ty jdeš takhle jako první, jo. No to ona vás jako skočila první, jenom aby jsme věděli, kam máme jít, rozumím. Tak. Předělovka. Jsi za mnou? Tady samý duch. Kde je ta ženská? No. Jasně. To jsem přesně čekal. To jsem přesně čekal, princezno. Tak, já to tady stopnu a my se uvidíme v dalším díle. Takže mějte se zatím. Čus.